Dneska tady máme další challenge. Je tady se mnou moje kolegyně Anit. Ahoj. Anit se vám teďka během 5 minut představí. Počkej, kámo, mě vyletěl sotel z nosu. Dneska tady máme další challenge, je tady se mnou Anit, což je moje kolegyně z Jim Beamu a OG youtuberka. Jsi natáčela třeba před 30 lety, ne? Před 20 možná, no. Ne, jako fakt, ty jsi začínala jako úplně jedna z prvních. Ano, přesně tak. Ale věnuje se cvičení a koním, to je úplně irrelevantní informace pro dnešek. Každopádně, udělali jsme nápad Willovi Tennisonovi, myslím, že se jmenuje Tennisonu. Já vám hodím odkaz do popisku. A dáme si Would You Rather Challenge Gym Edition. Tady máme 6 různých lístků. Na každém lístku jsou dvě varianty. První třeba plácnu bench vlastní váhou, anebo dřep s vlastní váhou na opakování TTT, to pochopíte, já jsem si do toho trošku zamotal. Každopádně přizpůsobíme to trošku Anit, aby to dávalo smysl. Anit má radost, protože za 2 hodinky začíná leg day, takže to bude určitě vydatný trénink. Dnes všechno, jsi ready? Nejsem, ale jako to mi zbývá. Jinak je tady strašná zima. To je enormní zima. Je teplo. Jsi tady host? Tak začínej. Jsou tam dvě věci. Anit si vybere jednu, já budu muset udělat tu druhou. Kdo vyhraje tu challenge, dostává bod, kdo má víc bodů, vyhrál. No ty. Co tam je? Co tam je? První. No. Já to přešti ty. Ne, ty to přešti. Já mám krásný písmo. No právě. A jeden handy push-up na každou ruku, to mi rozhodně půjde. A nebo jeden muscle-up, tak abych asi chtěla zkusit ten klik na jednu. Hele, uděláme to. Já jsem normálně prostě jsem to u**al to video. To znamená, že jsem okopíroval to, co tam bylo, ale přizpůsobíme to trošku. Jako ta slečna, pokud se na to budete někdo dívat, je brutálně silná. Jo, a takže, to já nejsem. Takže my to vlastně ani přizpůsobíme. To znamená, že ty si to můžeš strát s kolenou. Takhle, co si bereš? No ten. Ten one-handed push-up? Jako muscle up vůbec. A muscle up, to já jsem jako prdě, jako teďka. Jako dával jsem muscle up, nedělal jsem ho tak rok a půl podle mě. A minimálně si myslím, víš, co by byl dobrý nápad? Rozehřát se před muscle upem. To si myslím, že bychom asi měli. Dobrý, takže ty jdeš one-handed push-up, já jdu muscle up, tak se trošku rozehřem a půjdeme na to. Dá se tam udělat muscle up nahoře? Na hrazdě. Na kruzích, prosím, zkus to na kruzích. Na kruzích to vůbec nedávám. Dáme na to jeden pokus nebo 3 pokusy? 2. To je ještě větší zima. Čekala, kdy to řekneš, ty vole. Už tady je lidí. To se nebude nová, no. Můžu potom ten zbytek dělat dole? No, jo, budem, no. Jo, jo, jo. Muscle up jsem dával, potom jsem přibral na 94. To jsem zkoušel, vykloubil jsem si málem obě ramena. Nic ne to, no, neudvěl. Si hodná většinou, Kuba je takový čurák, že chce, abych se zranil. Milý natáčí s milejma lidma. Co myslíš? Dám to nebo ne? Já upřímně nevím. Já si myslím, že to dáš hodně blbě technicky, ale jako dostaneš se nahoru. Můžu to dát crossfitově víc? Jo? Jo. Jo. Kokos. Mám 2 pokusy, jo? Jo. Ej, já to zkusím víc čistě ještě. To bylo hodně crossfitový. No ani ne. Jo, bylo. Jako okay. Spoustu lidí se do toho rozhoupe mega, se do toho moc nerozhoupal. První se počítal. Budem šetřit energii. Tak já, one handed push up. A ono se tam vždycky vytočíš, jo, to nedáš prostě úplně. No jistě, že se vytočíš, no, jasně. Já si myslím, že se spíš urvu kozu. Ne. My jsme to video plánovali v 11 večer a já jsem to zkusil a říkám, ne, v pohodě, Johnny, zkus to. A on úplně ne. Jsme se hádali půl hodiny, pak to zkusil a čum a šel dolů a ksup, tup, tup. Ksup, tup, tup. A zvládnul to, jo. Zvládnul to, no. Ty nechtěl vůbec nějak podceňovat. Ty je kluk z východu, ty vole. Ty je strašně divný, jako... Ty to zkusíš normálně? Ne, ale já nemůžu dělat kliky z kolen. Tak to dobrý. Jako hloubka by mohla být lepší, ale to dá. Uznáme. No ty vole. Co ti drbe? Já to nedám dolů úplně, ale... Ale ty vole, to jsem nečekal. No, jako vidíš, je to divný, no. Vidíš, jako, že tam nemůžeš je to divný. Zapřít, jo, jako. Jo, jo, jo. Hezky, 1-1. Ty kokos, tohle... Nazvedat co nejvíc během 90 sekund, jo? Co znamená prostě co největší množství závaží. Jako jakýkoliv cvik? Když mi to necháš dočíst, tak to možná pochopíš. S, za prvé, 1 30-kilovou činkou nebo 2 15-kilovými činkama. Jo. Plus jsme včera svolali sněm a zjistili jsme, že by to nebylo fér, pochopitelně. I když Lean Beef Patty to zvládla, tak u nás bychom to udělali, že já si tam přidám 10 kilo na každou. Takhle, 1 30-kilovou no, nebo no, 2 15-ky. Ale u tebe? A u mě to bude 1 40-kilová nebo 2 20-ky. Já si vemu ty 2. S tím máš víc variací, co můžeš dělat. Tobě teda připadá 1 30-ka, takže ty můžeš jet cokoliv na nohy, jo. A začínáš. Tohle bude dobrý, to jsem hodně zvědavý. Schválně, napište, kdo si myslíte, že vyhraje tuhle challenge. Jedeme v plném rozsahu.
pohybu? Jo, no tak, ale tvůj rozsah pohybu na plakách je takovejhle. Počkej, no, mluvím o plakách na prsa. Jo, no, nevím, na ne, to pojedu na prsa a ten warm-up je takový rychlejší, jo. No dobrý, takže ale chceš, nemůžeš dělat tohle. Pojedem plný rozsah pohybu. To je oblíbená věc a to neuznávám. Telefon? Začínáš vyptrastama? Ty vole, no, trvá se do nich nastavit nejdíl, že asi jo. Položíš ji na mě. Tady končím. Tak co mám je tak dobře, dobře. Zase ty strašně málo na tebe, ty vole. To je nefér do prdele, mě to si, tak bych si dala ty 15. Tak mám si zjít 25? Jo. Jo? Okay. Jo. To už bude podle mě jako docela challenge. No ale zároveň ti to mega moc pomůže, že jo? No moment, počkej. Já na sebe musím hodit tu činku nějak. Já prostě dám max tlaky. Dobrý už. A ukaž tvůj rozsah pohybu ještě. Já vím co, teď mě tady z***bala, že jsem měl rychlý ty a pak přijde. Ale to je ty no? Cviku. Jo? Ukaž mi to. Ukaž mi já to, jak to vypadá. Vyčerpám. Ukaž mi, jak to vypadá. Já se nechci vyčerpat. Já ti říkám, že jestli tam budeš takhle poprcávat, byl po 5 centimetrech. Tak 106. Ukaž mi, jak vypadá tvůj rozsah pohybu. Protože hip thrust máme odsud, a pak máš sem. A pak máš cask bridge. A ten je, že jenom jdeš tou fakt prdelí. Dobře, tak tím pádem já jedu poloviční opakování. Ne, to je není, taky cvik. Není. Ano, já jedu prostě sval ve zkráceném rozsahu. Ne, plný rozsah pohybu prostě. A ale přestaň šmelit. Ukaz, už mám 25. Já ti říkám, ukaž mi, co pojedeš. Čurnu to. Tě, ukaž mi, co pojedeš. Čurnu jak chceš, ale pojedeš plnej rozsah. Já ti to dám na tebe. Dobrý? Jo. No a ukaž mi to. Já hlavně se tam nedostanu tak nízko. No dobrý, tohle je dobrý. Dobrý. To bude vypadat. Tam dej nějakou hudbu a já si tady vezmu časky a pojedu. Dobrý, tak jedem. Tohle je strašně uchylný. To je těžší, vole. Co to je? 51. Grip mi trošku dochází. Nevím, kolik mám. Asi 60. Kolik ještě? Já bych dělala třeba taky jako... Dělej cokoliv, ale dělej něco. To už musí být hotovo, kámo. Ne. Moje činka provedla zmizení do prdele. Cože? Kde? Moje potiny. Jo, tamhle, ty vole. To byla zase challenge, Jak já ti to uklidím a jdeš vybírat. Jdeme dřepovat. Super. Vyber nám další. Dál to další trest. První varianta je 90 sekund, předpokládám na hrazdě. No, ne, bylo za krk. Druhá varianta je držet dvakrát svoji váhu v rukou na 90 sekund. Dvakrát svoji váhu v rukou? No. Kolik vážíš? 80. Takže 40 a... Ne, jako osa, takže 160. Osa, nemusela, že jednoručky. Ne, ne. Dvakrát svoji váhu 40-40? Vyset rozhodně budu díl, jak držet. Podle mě je to jako lepší varianta a vybrala ses dobře, protože teď tak jsem měl ty RDLka s těma fat gripama. Tak já nemůžu ani zavřít ty vole ruce. Takže začínáš. 90 sekund vis. Je to jedno, jak si tam zavisíš na široko, já ti tam vysadím. Na vysoko. Chceš takhle nebo čelem se? Po čelem se, ať tě vidíme. Jo, tak to můžu blížit. Můžeš jak chceš, podhmat, nadhmat. Můžu si i přechytnout? Ne. Jak já si pak v 160 ale přechytnu? Já budu furt viset, je to jedno, tak si tam zkus přechytnout. Zvolíš si jeden grip a ty musíš... Zvolíš si jeden grip? To není tam daný. Jak to není tam daný? Já to dávám. Ale kde tam? Vidím, kočkej, je to tam daný. Takže musíš si zvolit jeden grip a v tom vydržet. Ty vole. Jseš ready? Ne. 3, 2, 1. A jedem. Mezi tím vyklepu tady. Tak, klouže. Neklouže. Ne? Víš, jak budeš mít vyvěšenou páteř? To dáš, podle mě. A to bude dobrý výkon, jestli to dáš. Bolí to už teď. Jo? Uchop. Ucho? Co to kámo, nerozesmíme. Co jsi řekla? Jo, uchop. Ne, pojď, to zvládneš. Hele, máš půl minutky za sebou, minutka to go. Mentálně se soustřeď, jenom na to ucho. Jako přehmatávat takhle si můžeš pochopitelně. Tak se nudí, ne, jsem usla u toho. Mě ignoruje. A už flexí. Tak ti to stížíme. Ne. 4, 3, 2,
1 a můžeš dolů. Hezky. Já už se tě zastavil, ale ty vole, dobrý. Hodně dobrý. Tak teď jdeme naložit 160 kg. To se těším. Úplně zbytečně. Já jsem nedeadliftoval tak 3/4 roku. Tak to nebude deadlift, to se jenom chytneš. Já vím, ale budu mít slabý úchop, že jo? A ucho taky. A ucho budu mít slabý. Kámo, nesmíš na mě šahat, ale. Stopuj mi 90 sekund. Kámo, já musím úplně... Já si to nebude potřeba. Já musím voda vytáhnout všechny své vnitřní démony, ty vole. Máš 20 sekund. 30. 35. Čum. Já to nechci vidět. Já to nemůžu otevřít. Čum. Ne! Ty krávo. Ale ty vole dobrý, jako 37 sekund, jako i tak. Víš, to... tato osa, třeba ani na ní, ona je deadliftová, to je jak struhadlo. Au. Což je jakoby super jako na grip. Jako jo, ale... Ale normálně jsem cítil, jak se to napíná furt víc a víc. Dobrý. A jo. Ty krávo. 2-2. Hezky. Tak jo. Do minuty a půl, kdo dá víc opakování za A na bench pressu, za B na dřepu. Anit 50% svý tělesnýho hmotnosti, lišák 100% svý tělesnýho hmotnosti. Ty chceš ten bench press? Prosím. Okay, dobře, tak já jsem ty dřepu. Já se vemu SBDčka, ale já nemůžu bez SBDče dřepovat. Jo? No, najednou dělá kompromisy. A já začínám, veď? Tak oni můžu začít. Já začnu. A už to chci víc krku. To nedá minutu a půl v kuse dřepovat. A ty bench pak jdeš, jo? To 30. Jak seš na tom s benchem? Pohoda, jako nebenchuju nějak. A 30, extra... kolik máš max? Padě, takže jako nedám jich moc. Jsem na 30, ale pojedu v pohodě, jakože nemám s 30 problém. Tak to docela, to bude dobrý. To bude dobrý. V jakým slova smyslu? Nevím, potřebuji se nějak uklidnit, vole, když tady budu minutu a půl, vole, dřepovat, tak kot. To je prostě brutální kardio, ty vole. Tak stopuju. Počkej, jsi dal tanec dřepovej. Tak můžem? Jo. 3, 2, 1. Počítáš to? Jo. 15. Snažím nějak víc energií. 20. Už mám všechno. Prdel mi hoří. 50. Prdel? Ještě půl minuty. Tak. Sledních 15 sekund. Kolik? 7 sekund. Kam? Spodky zad. A moje řiť. Dobrý. Kámo, to je hrozný. Kolik jsi jich dal? Nevím. 27? Jak je to tolik opáček, tak spodní záda v ohni a prdel v ohni. Extrémně, úplně stuhlo. Ty p***o. Já byl zase stupidní nápad. Tyhle, já budu potom chodit zase takhle. Budeš obrovská. Jsteš ready? Už jsem. Dopočítali jsme se, bylo to přesně 30 opakování. Tak dobrý, tak si řekni. Jo. Najednou je mi horko, jak nebyl. Můžem. 3, 2, 1, jedem. Raz. 5. Tak pit stop Formule 1. 7. Pojď. 11. 13. Hezky. 14. Minuta. Zaber. Co to dá? Chceš pauzu? Vteřinku. No, pojď. Vyklepej ruce. Tak pojď. Aspoň 5. 17. Ještě jeden. 18. Nice. Jaj, tak hej. To bylo mega těžší, než jsem si myslela. Ale super. Fuj. No. 18 je super. Bylo to těžší, než jsem si myslela. Jo, jakože mega. Když jsem si tady dávala tu osu, tak si říkám, co dneska to půjde. Bylo by to hezký teda jako. Ale dobrá práce, jako tyhle 30 kilo. To 18krát, pokud se nepletu. Ale vyhrál. Já doufám, že si vytáhnu teď ten a dala bych ti strašně moc ten volsek. Jo? A ty pojedeš plank. No já vím, no ale... Potom benchy, takže... Jakože bylo by lepší se to vyměnit, ale strašně bych jako ten volsek budu v prdeli, no. Teď jsem úplně odkouřil nohy, absolutně. Všem kvůli tomu bych si to vzal. Co? Dobrá, další challenge. Jo. Už mi začíná být zase zima, vole. Ty jsi jak ty vole žena v přechodu. Já jsem žena v přechodu. Nevím, co tam je. To je ten delší. Je to ono? Ale já nevím, co chci.
No tohle je prostě Sofiina volba, to je v prdeli. Protože po tomhle tom já mám v prdeli nohy, ty máš v prdeli ruce. V plenku, bejt na tricákách. Ale po tomhle tom já mám, vole, 2 hodiny leg day. Půjdeme zároveň a ten, kdo to vydrží díl, tak vyhrává. Jo. Chci volse. Já tam prostě, kdybych tam měl chcípnout. Jak dlouho vydržíš v plenku? 2 dny. Amit se mě jednoznačně snaží vyřadit. Myslí si, že mě přesedí takzvaně, ale moje plenky tomu nepropustí. Jo, uvidíme. Rozhodl jsem si tenhle ten zážitek co nejvíc zpříjemnit, takže beru matračku. Ty, počkej, já si sundám boty. Si zkouším odlehčit. Tak já si sundám kalhoty nebo nevím. Ok. Jsi ready? Jo. Já ne. 3, 2, 1. Co to je za úhel? Dívá, co to je prdel nahoře? No pojď. No tak. Co to je, kámo? Dej ty nohy dozadu. Takhle opřená vydržíš den. Dělej, dej ty nohy k sobě. Ať je tam aspoň nějaký úhel. Když máš prdel nahoře, kámo, tak mě... A ty, z druhýho patra mi ráč, vole. Podle mě to je nějaký národní rekord, 5 minut plank. Co to dělá? Mě kloužou ty vyprcaný ponožky. Počkej, já si sundám boty. To byla zásadní chyba, vole. Potníš je. To byla dobrý, jakože nechápu, že ty, vole, držíš tak dlouho plank. Já už bych dávno byla mrtvá v plank. Kámo, jsi blázen. Pojď, to dáš. 5. 2. Tak to bylo. Už přestala mi být zima, vole. Kámo. Jako reálně jsem ti fakt nevěřil. Já taky ne. A je taky dobrý, ty vole, volset 5 minut. Čum, tricáky. Tricáky, mám úplně f***. Paslap teď, ty vole, kdyby ses vytáhl. To bych dal ještě. Pojď, sedem si k tomu na chvilku. Já losu, ne, asi. Jo. Tam je. 60-sekundový klik nebo 20-sekundový pull-up. Já beru 20-sekundový pull-up. Já nedám s tricákem nic. Já jsem to kdysi natáčel. Jmenuje se to neviděla. Impossible pull-up push-up challenge. Super! Ale s kolen to jde. Zvolil bych víc asi tricepsovej než širokej. Si tam můžeš víc zapřít. Ty vole, ale jako minuta je strašně dlouho. No je, no tak pojď. 3, 2, 1. Jedem. Dolů, jo, kdybyste to... No takhle, aby si ve 30 sekundách byla dole. No, pojď ještě. 30 a pomaličku nahoru. No, zpomal mi tam. 40 sekund, co tam budeš nahoře čekat? 8, 9, minuta, hezky. Jako byl hočečí, tak se omlouvám, ale... Hezky. Rice žolka? No. Ne, dobrý, bylo to dobrý. Dobrý, já jdu na to, já se vemu magnésko. Já pojedu jakože 20, ale když uvidím, že to dám, tak dám 30 a řeknu, že jsem to udělal pro tebe. Jenže tady je další problém. Já mám úplně do... ty ruce z toho držení toho deadliftu. 3, 2, 1, teď. 10. Dáme 30. Dobře, tak dá 30. 15, pojď pomalu. Já jsem čekal, že bude těžší. 30. Tohle bylo nepoměr, no. To mělo být 60 sekund půl up asi. Každopádně. Já bych řekla, že jsem jako docela v patách, takže... Ty vole, já si myslím, že si předvedla jako skvělý výkon, Anit. Děkuji. Já ti děkuju za dnešní challenge, má to prdel. Jestli se vám to líbilo, dejte nám vědět, klidně natočíme druhý díl. Anit je nadšená. Máš něco, co bys chtěla vzkázat tady lidem? Asi ne. Mějte hezký den. No dobrý, a my se vidíme zase příští týden, ne? Tak jo, a jestli chcete, kupujete na Jimmy. Používejte kód Anita 5. Tak můžete využívat. Děkuji. Buď Anita 5, anebo Fox 5. To pak vystřihneš. No, to pesně.